zajíčkama. Jo, mladýma. Nebo zajíčkama, malý zajíčce jak kuřátka. Ne, to je hotový, jasný pane. To není. Brněna, zemanská taková osobnost. No. To nebo nějaký zámek, který tady byl přízený zemaní, jako Žižta a podobně. Na druhou stranu tam je nějaká. Jsou tam i záslony. No. No, ještě tam je záslonka. Tak já si to ještě kouknu, až Pepa to natočí, takhle to obejdu zpátky. Spevňovací, no, opěrný. Žebra, ano. Tady ten příkop, ten byl zaplněný vodou. Tak. To je pěkný. Ale to je trošku vyspravovaný. No, ale jako je to původní. To je to původní. Vyčištěný pěkný. No. Moc nádherný. A kde budeme svačit? No, tady si dáme svačinu. Tady se stínu na zemi. Jo, pitná kůra, doma hlá, tak se najdí a tak dále. Tady je to přijdu, tady je přijdu. Já bych šla ten pátek. Jo, tady. No Ano, začínáme s plýváním. Tak, jedem domů. Thank you.
Thank you.